Rekordní návštěvnost hlásí Olomoucká zoologická zahrada. V loňském roce prošlo turnikety za zvířaty více než 367 tisíc lidí, což je nejvyšší počet za poslední 10 let a téměř o 70 tisíc více než v roce 2020. A to i přesto, že byla zoo v loni v celku 4 měsíce kvůli covidu zcela uzavřená. Vedení nárůst přičítá faktu, že lidé nemohli cestovat do zahraničí a častěji hledali turistické cíle v Tuzemsku. Olomoucká zoo na svatém kopečku chová na ploše 42 hektarů 1620 zvířat 392 druhů. V loni se tam narodilo 270 mláďat.